Zdravíme všechny, kteří se soutěžili o Rebel Clash RC, který vidí tady. Tenhle týden to nebude live a nebude to ani s Paťákem. My jsme zapomněli, že Patrik má prázdniny a odjel pryč, tak mě v tom nechal, takže já to rychle přetočím, aby jsme splnili vyhlášení vítěze a někdo se radoval tady z těch čtyřech Rebel Clashů, boostrů, bude to celý RC. Takže musím říct, že jsem tady udělal takovou malou no, problém je v tom, není vás moc, to, že vám roste velká šance, protože správná odpověď byla 17, hodně lidí psalo jenom 16, protože já jsem ještě ke konci dal jednoho Gengara, takže asi lidi, co to nezlídli, tak zapomněli, viděli jenom 16 a jich 17. To znamená, v tuhle tu chvíli tady je myslím 8 nebo 10 lidiček, tím se zvyšuje vaše šance na výhru. Malá jedna drobná věc, která nás trošku zklamala, chci udělat malé prohlášení, že YouTube z ničeho nic, nevíme proč, ale nás úplně zaseknul, nenabízí nám, nejsme v procházecích funkcích, naše prostě sledovanost těch dvou dílů úplně padla na dno, nedostali jsme žádný varování, neporušili jsme žádný autorský práva, nic, někdo u nás uvalil nějaký ban a vlastně my teďka nevíme, jestli pokračovat, protože my to neděláme úplně pro čísla, ale je to takový, že mě spíš to je principiálně, co se stalo. Tady víte ještě pár drobných věcí, které chceme, máme nakoupeno, které chceme jako otevřít, jsou tam nějaký mystery boxy, zajímavý korejský balíčky. Chceme udělat velkou battle tady s V-Starem, takže pokud třeba vás zajímá některý z těchto sérií, napište si, které máme otevřít, nějak to dootevřeme. Takže jenom tohle k malému prohlášení. A trošku mě to jakoby mrzí vůči Paťákovi, ale uvidíme, my to nějak vyhodnotíme. A teď jdeme teda na to losování. Já vlastně tady mám nachystanou svou hlavu, ve které nic není, my to zvládneme. Takže Richard Zálešák, Rozárka Markéta Nováková, Jan Novák, zase naše oblíbená Mamamia, neboli Mamamina Life, Veronika Baginová, ta soutěží a furt vždycky zůstává na druhým, třetím, pátým místě, vždycky postupnící. John Lizanga, Jan Prskavec, Pokémaniak, Pokémon trenérka a Martin Kosotník. Takže tady jste všichni. Zamíchám to. Otočím to, ať to nevidím. A někoho teda vytáhnu. A vítěz je Pokémaniak. To znamená velká gratulace. Pod videem máte mail, na který nám napište vaši telefon a ideálně adresu zásilkovny nebo svou adresu a my vám to během týdne zašleme. Tenhle ten týden jsme pryč, bude to nejspíš příští týden a těšíme se všem, ježišmarja, jak to řekl, děkujeme všem, kteří nás lajkujou, soutěží, baví se s náma, takže pro tyto lidi děláme to, že to je sranda, uvidíme, co ten YouTube s náma udělá, ale je to fakt obrovský zářez. Takže odepište nám, my vám to hned pošleme a těšte se na další díl, ještě jich pár bude a uvidíme, jestli budeme pokračovat. Mějte se, čau a všechny zdravím.